Jiří Sagan se po 2 letech vrátil z francouzského vězení, kde byl neprávem odsouzen za údajné pašování migrantů. Jde o případ, který ukazuje, jak se obyčejný člověk nemusí vždy dovolat práva a spravedlnosti. Osobně hodlám za pana Sagana a další případy bezpráví bojovat i nadále, protože k tomu nedokáže mlčet. Žádný stát si nesmí k českým občanům dovolovat, co je právě napadne. Dobrý den, jmenuji se Jiří Sagan, byl jsem řidičem kamionu, nyní po 2 letech se vracím z vězení, z francouzského vězení domů znovu do Španělska. Chtěl bych tímto poděkovat týmu pana Zdechovského za okamžité převzetí věci a zahájení veškeré spolupráce. Chtěl bych tímto poděkovat panu faráři Zdeňkovi z Jižní Moravy za psychickou i finanční pomoc. Chtěl bych tímto taky poděkovat sdružení ČESMAT, které vydalo prohlášení s podpisem pana Hromíře. Chtěl bych poděkovat všem lidem, kteří stáli za mnou a bojovali se mnou. Kteří přispěli finančně, na moji obhajobu a za boj proti bezpráví.